Ahoj, zdraví vás Práža a tentokrát mě na videu bohužel neuvidíte. V dnešním videu vám totiž představím online časopis Fotbal netradičně, což je internetový časopis, který vychází každý měsíc vždy 7. den na začátku měsíce. Už je to více než rok, kdy časopis vydáváme, ale až teď ho začínáme více propagovat a šířit mezi lidi. Časopis je stále zdarma, takže si ho stačí stáhnout a můžeš číst ve svém mobilu, tabletu, notebooku nebo stolním počítači. Zajímavé a netradiční fotbalové články, které zkrátka nikde jinde nenajdeš. Do časopisu píše 15 redaktorů, včetně mě, nebo dalších, kteří natáčí videa pro Fotbal netradičně TV. Určitě si je tam všechny najdeš, můžeš to brát jako takovou malinkou soutěž. Teď se ale pojďme podívat, co v novém čísle najdete. Začneme s obálkou časopisu a úvodním textem, který jsem si pro čtenáře lednového čísla připravil. Zároveň na pravé straně můžete vidět mediální partnery, kteří nás časopis podporují. Začínáme článkem o AC Milan, neboli Hrdost vystřídal zoufalství. A tentokrát to máme i včetně hodně luxusní grafiky. Pokračujeme do Barcelony. Konkrétně jejich trenér Ernesto Valverde byl nazván jako mistr podvodu. Talentovaný odchovanec Chelsea Ruben Loftus-Cheek byl jmenován jako Crystal Palace. V časopise zároveň najdeme ideální sestavu za daný měsíc ze všech top lig. Začínáme anglickou Premier League. V Anglii se ještě chvilku pozdržíme, konkrétně u zázraku z letošní sezóny Burnley. Na ostrovech nám to už stačilo a tentokrát se podíváme do Německa, konkrétně na vzkříšení Maria Goetzeho. Zapomínat nesmíme ani na domácí fotbal, konkrétně na fenomenální jízdu plzeňské Viktorky pod vedením Pavla Vrby. V Čechách ještě zůstaneme, respektive u Slováka Miroslava Stocha jako nové hvězdy pražské Slávie. Nezapomínáme ani na francouzskou Ligue 1, kde se o zázrak pokouší nováček z nejvyšší soutěže. Českou ligu jsme sice opustili, ale pouze částečně, protože Boloňa, ve které působí český zástupce Ladislav Krejčí, hledá ztracenou slávu. Dostáváme se i k mému článku. Psal jsem o tom, proč zlatý míč získávají útočníci a navázal jsem na video, které už jsem dříve dával na YouTube. Článků v časopise je samozřejmě více, ale všech 65 stran, které jsou zdarma, najdete v popisku videa, případně v komentářích, ale teď už se pojďme podívat, kdo si pro nás připravil první číslo v roce 2018. Děkujeme všem redaktorům, grafikům, korektorům textů za spolupráci a těšíme se u dalšího čísla. Toto video si pro vás graficky připravil Vilko a hlas namluvil Práža. A zároveň děkujeme i vám, těm, kteří si časopis pravidelně čtou a odebírají ho. Ano, dáváme ho zdarma, ale pořád jsme rádi, když ho někdo čte, protože fakt ho nechceme dělat jen tak sami pro sebe. Takže jsme rádi, že poslední číslo časopisu přesáhlo 5000 čtenosti, což nás samozřejmě těší a doufáme, že v novém čísle tenhle rekord ještě překonáme. Teď už se ale naběhni podívat na nové číslo časopisu, které je zdarma a odkaz na něj máš v popisku videa. My se vidíme hned zítra u dalšího videa, ve kterém se dozvíte 7 zajímavostí o barcelonském Coutinhovi.